Domov je místo, kde se chceme cítit v bezpečí. Jste si ale jistí, že ho máte pojištěn na správnou částku a před všemi riziky, jako je voda, sníh či vichřice? Ozvěte se nám a společně se ujistíme, že si svůj domov umíte chytře ochránit. Generali Česká, s námi v tom nejste sami.